Takže čau lidi, já vás vítám dneska u prvního videa a tady to video bude jak si stáhnout nebo nainstalovat AdventureCraft pro Varez. Půjdeme na stránku AdventureCraft Minecraft Forum, sjedeme si úplně dolů, můžete vidět obrázky. A tady si to stáhnete, ale já už to mám, a pak si to extrahujete, můžu vypnout, a pak budete na tady tu stránku, tam si stáhnete Minecraft 1.3.2.jar, dáte stáhnout, za 29 vteřin se vám to stáhne, jste to stahoval, a pak půjdete na plochu, až to budete mít stáhnutý a extrahnutý. Bude to do AdventureCraft složky, tam, nebo počkejte chvíli. Ne, půjdete do App data, .minecraft, bin, a tady ten Minecraft, co tady máte, normální, tak ten přesunete do plochy nebo si ho vymažete, a jak si stáhnete tam to 1.3.2, přikopírujete sem, dáte tohle, dáte přejmenovat, dáte to na Minecraft normálně, můžeme vypnout, pak půjdete do takovéhle složky, jmenovala se do složky, vy se nemusíte, si jen přetáhnu, takové plochu si přetáhnu, tyjo, budete do téhle složky, dáte svt, na to jednou kliknete, dáte extrahovat do, dáte dvakrát na AdventureCraft, jednou na AdventureCraft. OK. Vám se ukáže, že je tam ještě jedno, ale dáte ano všem. A nebo all něco. No. Máte to tam, a až to tam budete mít, dáte AdventureCraft. No, já nemám kopaný Minecraft, takže jsem se na to musel přijít sám. Chodete do AdventureCraftu. Jo, už se nám to jezdí. Tady budete mít install, a tady budete mít install via login. Vydáte install pro varezáky a pro originálky install via login. Až to budete mít tady, dáte start. On se vám to načte. A máte to. Takže já bych se tímhle dílem s váma rozloučil a čau.